Ahoj, děti! Na straně 37 pokračujeme druhým cvičením. Zadání si za chvíli přečtete samostatně. Já si pouze prohlížím příklady, které navazují na předchozí cvičení, takže si je procvičíme. 51 plus 4. Uvnitř je schovaný příklad z první třídy. 1 plus 4. Takže 51 plus 4 rovná se. 55. Další. Jaký je součet, čili výsledek sčítání 43 plus 3? Pomohli jste si? Někdo to ví hned. 46. Další příklad, přečtěte si. Třeba i využijte té pomoci. Rovná se. 58. Výsledek? 44. A ještě jeden příklad? 49. Takže jsme připraveni a vy se můžete pustit do výpočtu. Prosím, přerušte si video a za chvíli si zkontrolujeme řešení. Děkuji. Doufám, že jste si přečetli zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které obsahují pět desítek, vybarvy žlutě. Jdeme se podívat na řešení. Malinko to zmenším. Tak, nejdříve ty výsledky příkladů toho počítání. Ve sloupečku byl první příklad, vždycky ten jednoduchý z první třídy, který jste potom dál používali. Takže. 2 plus 3 rovná se 5, 42 plus 3 rovná se 45, 52 plus 3 rovná se 55. A výsledky druhého sloupečku 8, 48, 58. 8, 48, 58 je i ve třetím sloupečku, stejně tak jako ve čtvrtém sloupečku. No a v posledním 9, 49, 59. No, a nyní zkontrolujeme druhou část cvičení, které obsahují pět desítek vybarvy žlutě. Takže 50 a 5 a 8, 9, všechno obsahuje pět desítek. Máte? Výborně. Gratuluji, no a můžeme se pustit do dalšího cvičení.